Dobrý den, hledáte malý byt s nízkými náklady na bydlení, veškerou občanskou vybaveností v okolí a navíc skvělou dostupností do Prahy? Jste na správném místě. Vítejte v Neratovicích, kde si přesně takový můžete koupit. Bytový dům je po revitalizaci a kromě zateplení či dvou moderních výtahů nabídne například také plně bezbariérový přístup. Umístění budovy je nedaleko Mládežnické ulice a jsou tu u sebe pohromadě pouze tři paneláky. Bydlení je tak vhodné i pro toho, kdo nemá v hledáčku zrovna byty na větších sídlištích. Jednotka o dispozici 1+1 se nachází ve druhém patře panelového domu ulice Zelená. Byt je v původním udržovaném stavu s umakartovým jádrem, nová jsou jen plastová okna. Prostor nabídne kromě chodby, obývacího pokoje, kuchyně, koupelny a samostatné toalety také prostornou komoru. Poloha bytu je prakticky v centru. Jen 60 metrů je vlaková zastávka Neratovice město a hned za ní začíná náměstí Republiky. To je z domu prakticky na dohled. Ne ale ze samotného bytu. Ten má totiž okna otočená na druhou stranu od silnice směrem na zeleň a rodinné domy. Jedná se o severovýchod, a tak nemusíte mít strach z rozpáleného interiéru při letních slunečních dnech. V Neratovicích je kompletní občanská vybavenost. Najdete tu vše, co je pro spokojený život potřeba. A komu by to nestačilo, může sednout do auta a být v Praze asi za čtvrt hodiny. Nebo pohodlně za 22 minut autobusem na Ládví, případně asi za 3/4 hodinky v centru hlavního města. Tak co, máte pocit, že je tato nabídka pro vás jako dělaná? Tak neváhejte a přijďte se podívat. A podrobné informace už nyní najdete na webu www.bytnerátky.cz.